Je 6:30 ráno a my jsme právě projeli hranicí a už to vypadá, že vjíždíme na Ukrajinu. Před několika měsíci se mi ozvala organizace Člověk v tísni, se kterou spolupracuju dlouhodobě a zeptali se mě, jestli bych s nima nechtěl jet na Ukrajinu. Ukázat, jaké projekty a co tam dělají. Neváhal jsem a nabídku přijal. A koncem května jsme společně s Petrem vyrazili směr Kyjev. Asi jsem oficiálně fakt šotouš, protože takový úsměv na tváři jako tramvaj česká v Kyjevě mi dlouho nic nevykouzlilo. Mimochodem dále koleje jsou v příšerném stavu a je první den, první ráno naší cesty a my se vydáváme do místa, do oblasti, která se jmenuje Sumy. Člověk v tísni na Ukrajině zaměstnává stovky místních lidí a jedním z nich je i Aliona, která nás bude částečně provádět a hlavně pomáhat s překladem. První naše zastávka je u paní Valentíny, jižně od města Sumy. Самолеты налетели, начали бомбить, и все поразбивали, в общем, окна, двери повылетали, все вставляли уже 2 раза сами, стреляли танки, ездили тут танки. Организация зробила спасибо большое, зробили окна, поставили, двери. Так, значит, что еще, крышу. Хотя бы не было уже, все прекратилось, хотя бы все, чтобы уже мир настал. Paní Valentína samozřejmě není jediná, jejíž dům a hlavně život byl zasažen válkou. My se přesouváme jen o pár kilometrů dál do města Ochtyrka za paní Inou. Teď za mnou projedou 2 děti, holčička je Máša a to jsou 2 ze 7 dětí paní Iny, jejíž dům byl taky poničený před rokem. A i tady pomáhá Člověk v tísni tím, že jí ten dům částečně opravili jak okna, dveře, tak střechu. A mimo toho, že má paní Ina 7 dětí, tak má taky neuvěřitelné množství různých zvířat a čerstvě i krásný koťátka. A z Máši, myslím, vyroste velká závodnice. Ми були в хаті. Та не було ж ні тривоги, нічого, все так швидко пройшло. Потім, коли перший взрив був, ми вибігли всі на вулицю. Шум такий, страшно було. Ну, а потім прильот, дим, другий, третій. В общем-то, всі в паніці, всі дітки дуже плакали. І без тапочок повибігали. Ну, в общем-то, це було. Během toho, co nám paní Ina vypráví, co se za války děje, se rozezní sirény a ona posílá svoje děti dovnitř. A co jsou sirény? Jo. Yes. Машенька, заходь в хату, сирена. Бігом до дівчат. My jsme teď ve vesnici Mykolaiv, kousíček od ruské hranice, jenom 30 kilometrů. Tady Člověk v tísni opravoval ne školu, ale spíše jí podzemí, který předělal na kryty. Je tam ošetřovna, jsou tam učebny a ten důvod je ten, že když je tady poplach, když se rozezní sirény, tak děti musí jít do krytu, který tady nebyl, takže by nemohli do té školy chodit. Dobrý den, já jsem Natalia Kozmenka. Tohle je Natálie. Právě ona má projekty ve školách na Ukrajině na starosti. A popisuje mi, jak často děti do krytů musí chodit. No, od včera to bylo 7krát. 7krát? 7krát včera to bylo. Vy jste se rozhodla žít tady, i když máte rodinu v Čechách? Já mám půlku rodiny tady v Ukrajině a půlku rodiny v Brně. Tak jsem ještě podívat dovnitř, jsme tady s Martinem Dorazínem z Českého rozhlasu, který tady dělá reportáž. Improvizovaný stativ, myslím, že jsem to zvládnul. Malý detail tady ve škole je, že mají na schodech malou násobilku a nějaký základní fráze anglicky a německy. A teď teda taky slyším, že tady probíhá hudební výchova. Hudební výchova na téhle škole byl pro mě velký zážitek, ale byl čas přesunout se dál. A to do města Labutín, nebo jak říkají tamní obyvatelé,
Tady mě poprosili, jestli bych mohl mít prezentaci pro místní studenty v takovém volnočasovém středisku, který tady pro ně Člověk v tísni zřídil. She would say, "Be my love and bring that." So when I heard it's Buď láska, I was like, "Oh yeah, that makes sense." A tak jsme se dlouze bavili, oni se hrozně ptali na to, jaký to je v Čechách, jaký to je ve světě, a já jsem jim říkal, že jsem rád jezdím na dovolenou, což je překvapovalo, ale bylo to hrozně milý. A zároveň potom jsme s paní ředitelkou byli pozváni sem do této budovy za mnou, což je snad nejstarší budova tady ve městě, škola, kde nám uvařila kafe a připravila nějaké sladkosti na stůl. A mimochodem tady organizace Člověk v tísni vyměnila všechny okna, protože, a to mě úplně šokovalo, paní ředitelka nám to vyprávěla, tady dopadaly prostě střely a z těch tlakových vln se všechna okna vysypala. У нас частково постраждала, випало скло у вікнах. Це було від зривної хвилі. У нас поряд поліція буквально, скільки десь, метрів 150, там, де впала бомба. І від зривної хвилі, ми найперші тут. І від зривної хвилі, значить, у нас впала бомба тут, де поліція, і наступна бомба впала там, де заправка була. Ze Sumské oblasti jsme na cestě do Černihivu a jednu z věcí, kterou nemůžu ukázat, protože jsme tak byli poučeni, jsou checkpointy, to znamená místo, kde stojí vojáci, zastaví každý auto a zkontrolují, kdo v něm jede. Občas se to obejde jenom jako zmávnutím, ale čím blíž jste ruské hranici nebo městům, tak chtějí třeba vidět pas. A teď jsme se u jednoho museli otočit, ne, že by nás nechtěli pustit, ale po cestě do Černihivu nám bylo vysvětleno, že na té hlavní trase z Kyjeva do Černihivu jsou rozebrané mosty. Takže hledáme jinou cestu do města. Pedro. Tento muž v bílé košili je Boris a je to ředitel 14. černihivské základní školy, kolem který právě procházím, která byla poničená poměrně nedávno, a to hlavně její okna tlakovou vlnou výbuchu, který se stal v její blízkosti. A když říkám v blízkosti, tak tohle za mnou je ta škola. А що вони таргетували? Що тут є таке? Чому? Немає нічого. Нічого? So my question was whether they targeted something specific here and so there is nothing, to target here. В одній школі і в Is іншій there two schools close by? в підвалах були люди. But in the basement there were people hiding В нашій during школі було during the 342 дорослих і 22 дітей. Já právě teď sedím v podzemí 14. černihivské školy v jejím krytu. Jsou tady rozdělené stoly podle tříd, jsou tady jmenovky, aby si každý dítě našlo své místo, ale aby taky učitelé věděli, jestli jsou všichni. Finchurch Aid je organizace, která to tady dala dohromady z prostředků částečně od Evropské unie, a pan ředitel Boris, který nás tady provází, je skvělý řízek. Toho bych chtěl za ředitele taky. A když jsem se ho ptal, kdy tady naposledy děti byly, tak jsem doufal v nějakou odpověď. Jako, no to už je dávno. Tak říkal, že v pondělí, a dneska je středa. Nejdýl tady byly 3 hodiny, nicméně vybavený je to tady tak, že myslím, že jim tady nic nechybí. Záchody, Wi-Fi, topení, tabule, všechno, co si můžete přát k výuce. Akorát tady chybějí okna a nějaká taková normálnost. Tak doufám, že sem ty děti už chodit nebudou. Tohle nebyla jediná škola, kterou jsme v Černihivu navštívili. Ta další byla jenom kousek a já jsem tam měl udělat přednášku pro místní studenty. Hned u dveří nás ale přivítala paní ředitelka s pro mě překvapivou informací. Yeah, okay, sure. So what do you just say that because there's the air raid, the kids have to be in the shelter? Yep. So we do the presentation in the shelter? Yes. Tak z důvodu toho, že teď je ve městě poplach a děti musí při poplachu do krytu, tak jim budeme, dobré hodně, dobrý den. Tak budeme dětem dělat srandy v krytu, očividně. So do you have some message for the viewers?
Nice! Už jsem prezentoval studentům na různých místech, ale ještě nikdy v životě ne v krytu. A děti byly naprosto famózní, skvělí studenti. Jedna slečna mluvila česky, protože bude studovat na UJEPu v Ústí nad Labem, tak to bylo úplně skvělý. A wow, tolik pozitivní energie od někoho, kdo je ve válce a ještě nedávno byl okupovaný, jsem ještě nikdy v životě neviděl. Stále v Černihivu, u takové poměrně normální bytovky, kde bydlí paní Valentina, která nás teď prováděla svým bytem, který byl zasažený, respektive byl zasažený kvůli tomu, že tady bylo zasažené místo, pozice ukrajinské armády a ta tlaková vlna vymlátila komplet všechny okna v tomhle baráku. Ten dům i hořel. Когда воно стрельнуло, я була сразу, як отут почали стріляти, отам. Я була вдома. Двері вилетіли в підвал, люди повискакували, кричать, хати горять там. She was here with her husband when it happened, so the shelling started outside and then it was bombing and the neighbors were screaming like, the apartments are on fire, get out of here. So she went out and she was screaming, but my husband is there, I cannot leave him. Firefighters actually, they rescued him, they took him out of the apartment because he was unable to walk. Je to tam pořád jako dost patrný, nicméně okna a dveře má nové a když jsme si teď mluvili, tak jediný, co dokola pořád opakovala, bylo děkuju, děkuju, děkuju. Спасибо вам, спасибо, велике вам спасибо. Дуже дякуємо вам, дуже. Спасибо вам велике, спасибо. Я вже трохи успокаюся, поперва, звісно. Ні, вона вже тут. Another school, another city, and we are... Welcome to Konato! Natálie, co se tady děje? Делаем дистрибуции кстати, сад про дети в 4 школы место Конато. Teď jsme v škole номер 9. Моя. Co tam je? Супер. Сила. Super síla? Освіта моя суперсила. Osvěta moje super síla. Кажи дякую. Buď láska, buď láska. My jsme ve městě Konotop, který není ničím moc zajímavý, ale pro nás Čechy jo. A to hned 2 věcma. Za prvý, tady jezdí tyhle ty famózní český tramvaje T3. Který jezdí po hodně zvlněných kolejích, takže úplně nechápu, jak to dávají. A za druhý tady jezdí i český autobusy, který jsem věnoval dopravní podnik z Ostravy. Ty místní autobusy vypadají, že už toho mají hodně za sebou, což ty ostravský asi taky, ale rozhodně jsou v lepší kondici než ty místní. Takže taková zajímavost. Na konec naší cesty jsme se vrátili do Kyjeva. Prošel jsem si kousek města, viděl výstavu zničené techniky a zeď, kde jsou fotky padlých vojáků. Mimochodem místo, který navštívil i náš prezident. Když jsem přišel večer do bytu, nečekal jsem, že zažiju následující. Ve 3 ráno se rozezněly sirény, což je něco, co už jsem na Ukrajině zažil. Ale o hodinu později se ozvalo něco jiného. My jsme následující den odjížděli zpátky do Prahy, kde jsem i teď. Je to už skoro měsíc, co jsme se z Ukrajiny vrátili a já bych chtěl znova poděkovat Člověku v tísni, že jsem tu příležitost měl s nima jet a vidět všechny aktivity, které tam dělají. V žádném případě se mi nepodařilo všechno vměstnat do jednoho videa a oni mi ani nemohli všechno ukázat. A teď nedávno opět pomáhali při další katastrofě, která Ukrajinu zasáhla. A nepomáhají jenom na Ukrajině, pomáhají všude na celém světě, pomáhají i tady v České republice, takže já jsem hrozně rád a jsem hrdý, že můžu být v jejich klubu přátel, takže pokud se taky chcete zapojit, tak určitě můžete. Já si myslím, že pomoct komukoliv, kdekoliv, kdo je v nouzi nebo v tísni, má být naprostá samozřejmost.
Díky, jestli jste video dokoukali až sem. Pokud vás aktuální dění na Ukrajině zajímá, a já to dělám tak, že sleduju novináři, kteří jsou přímo na místě. S jedním z nich jsem se viděl, s Andrasem Papadopoulosem, ostatně i s Martinem Dorazínem, takže určitě je doporučuji na Twitteru sledovat. Díky a mějte se, ahoj.